Takže čau to lidi, jmenuji Matias, vítám již u dalšího pokračování z hry GTA 5, je to po delší době. Teda, už se ani nepamatuju, co jsme dělali minulý míle. Zase mám problém s kamerou, zase se neotáčí, když já takhle hýbu obláče, nechápu proč, čím to je. OK, ale... ne, počkej. Ne. Tak my musíme vyjít ven. Tak jdem. Čekejte. OK, a v dnešním díle budeme dělat asi nějaký misa, nevím. Se uvidí. Nevím, co přesně budeme v dnešním díle dělat. Ale, děláme z Michaela pořádního týpka, tak a jdeme. Bohem, čau. Já už jsem si dal navigaci. Naše netradičnost spíš. Než někam jdeme, tak si zapetej green juice. Zelený juice. Takže asi jablečnej, ale nevím. Takže se tady nachlastáme whisky. Já to toho zesílím tu hru. Spíš tu telku. Konec. A jdeme s Bohem. Vidíme si hubu netradičně. To vždycky dělám, když zapnu hru a jsem za Michaela. Hodím hubu. A pak někam odjedu. No ještě jednou pojď, no vidíš. Vidíš, že to umíš, tak jdem. Hop. Tak já jezdím na zelenou, já poslední dobou jezdím podle dopravních předpisů, se snažím. Ale ve videu to asi moc dělat nebudu, jenom občas. Když... Kašlu na rádio. No, musím si vlastní hudbičku. I ty hoši. Jeďte. Jo, a poslední dobou si dám tuhle kameru, to je mega epic pro mě. Že můžu mu pohled spolu do osoby, ty jsem aspoň tohle, už mě nabourali do auta, no. Si mi to uděláme. Ještě žlutá. No, ta nevadí. Ty to rozkaníme. Ale mega. Projedeme. Zelená už je. Ne, ne, ne. Bouračka ne. Kolik má? 6.06. Turbo!
Máme odbočku. Co? Nic, já mám, my se ještě vydáme tohle. Podívá se třeba na Tebora, co dělá. To mě zajímalo. Ježíš, kde je zas. Kde je zas lidi Trevor? Netradičně. Já jsem si myslel. Já jsem si to myslel, že je ve striptease. Moru. Vlastně. Si na hlavu, co Trevor? Bouchej to tady ještě. Ty vole! Chyběla se jmuli. Bum. Výbuchy. Ok, udělám nějaký hokus pokus. Jestli už je potřeba tamto a tu misi. No tak to je. My potřebujeme čtyři dveřáky. Přímo ale najít. Moje peněz. Tak to je moje přes milion, tak to je dobrý. To už jde. Haló. Čím ho sejmem? Počkej, zpomalíme si to. Já jsem dobrý sniper. No, kdybych to skok prostřelil, tak je mrtvý. Ty vole, to nás trvalo pěkně. Kašleme na to ven, třeba tohle autíčko. Sejmi ho! Tak ne, do paspoldové. Se očítu, doufám, že já to nevadí. Ale já moc nečítu už. Počkej. Jasný, ale mám čtyř dveřák, ale to ne, to také ní. Tak prosím, ospoň tohle, prosím, ne! Tak co? Ty vole, tady jezdí čtyř dveřáky. Srandu. Jo, tamhle. Běž. Rychle. Ty vole. Tak ho zabijem. No, tak asi ne. Aby si rád ukryl nějaký autíčko čtyř dveřový. Je tady. Super. Bravo. Děkuju. Vrátím vám ho možná zničený nebo dokonce odbouchlý, ale snad si to oceníte, že vám ho vrátím. Já vždycky mám dobrý místo na schovávání. Doufám, že tam nepojede ta zbytečně. Tady. Tak. Odbočka. Tak jedem. A doufám, že všichni budou blázni. Turbo brzdí. To by se ani za nic neubrzdí. Nejvýkonnější brzdy, když brzdíte Ačkem, tak vám to brzdí prostě nehorázně pomalu. Lepší je dávat zpátečku, tu stojíte hned. Ty se nejhorší a brzdama.
Jedem. Turbo. No, moc turbo ne. To nevadí. A mě to akurát, ale rychlost mě to stačí. Protože já nechci bourat moc. Co tva, bych to dořek a mám to. Ještě mám, lidi jsme srazili. Jedno je pryč. Co kašlat. Já nemám ani smyky moc. Kdyby jsem měl nějaký luxusní auto, ty vole. Tak by asi moc dobře nedopadlo, co, lidi? Bum, máme to. Já jsem blbej. Odbočíme. A tak. Počkej, aby to auto bylo opravené. Tak si přepnu na F-ko nebo na Franklina. A pojď zpátky a bajka. No, Michael. A podle mě tam jeden pole, ale úplně zbytečně. Aspoň podle mě. Rock actually meant something, or at least tried to mean something. Isn't it better to try and fail rather than be some kind of digital promises with a good beat? I mean, where's the heart? Where's the honesty? Where's the music? It's here. Ještě ne. Tím, že má tu misi. Ale čítám si helikoptéru. Vá! Hodíme hubu. Lipošku nebo něco aspoň. Čítám si ty i nesmrtelost. Já se omlouvám za to, že čítu, ale... Tak čítu, no. Já jsem se zpátky naučil jeden takový cheat. Tenhle. Tohle letadílko. Aspoň si zalítáme. Puste nás, vole blázni. Tady furt jezdíte v autě, já jsem taky auto akorát. No to je jedno. Uhni. Ty vole, se mi to letadlo zničíš, tak ti zabiju. Doslovně. Vím, že s ním úplně jak debil, ale... A to nevytočím, to nevytočím. To nevytočím, jo dobrý. To je asi epic pohled brzdí, no dobrý. Zpátečku. Proč mi jde zpátečka? Jsi debil? Tak je debil, no. Už se to potvrdilo. Tak, letíme.